Čau lidi, tady je Software, já vás vítám u nového videa a dneska tady pro vás mám po dlouhé době dokonce League of Legends video, kde pokud mě sledujete na Twitchi, tak už víte, že lolko cca 3 týdny streamuju. Proběhlo spoustu změn a to hlavně v jungli, takže já jsem si to chtěl vyzkoušet a jelikož teď na to byl čas, tak jsem se rozhodl si trochu zahrát. To, jestli se téhleté hře budu nebo nebudu i nadále věnovat, záleží čistě na tom, jak se mi v ní bude dařit, takže očekávám, že moc dlouho to nevydrží. Nicméně teď už se pojďme podívat na hlavní téma tohoto videa a to je jungle pathing a konkrétně bych vám tady chtěl ukázat, jak co nejlépe zvládnout svou první junglicí cestu. Těch možností, jak svůj jungle pathing pojmout, je opravdu hodně, protože v moment, kdy byl reworknutý Rift's Cutler, kde samozřejmě teď ta jeho value je fakt obrovská, tak samozřejmě z té klasické jungle, kde jste většinou na začátku clearovali jenom svoje kempy, se teď musíte proaktivně vydávat na řeku, popřípadě i do enemy jungle, takže samozřejmě těch možností je spoustu. Nicméně já po celku dlouhém testingu jsem narazil na jednu cestu, která je podle mě nejvíc efektivní a vlastně dává vám možnost získat co největší value a to je ta, kdy vy začínáte samozřejmě na svém kempu a pak jdete proaktivně invadenout enemy buff, který se nachází na protilehlé straně od místa, kde se začínali, takže teď se pojďme podívat, jak byste to ideálně měli dělat. My si to ukážeme na situaci, kde začínáte na svém red buffu a pak instantně bez toho, aniž byste zabíjeli nějaké další kempy nebo čekali na krabá, se vydáváte na enemy blue buff, kde tady je samozřejmě několik situací, které vás můžou potkat. První situace, kterou se tady ukážeme, je ta, že enemy jungler začínal na protilehlé straně a jde buď to nějaký full clear, popřípadě zabíjí krabá na té své straně, na té řece vlastně, kde on začínal. A v ten moment je to pro vás samozřejmě úplně ideální, protože váš oponent nestíhá kontestit svoje blůčko, vy byste měli být schopni tady ten buff vzít dřív, než on se tam dostane. Ideálně, jak tady můžete vidět, si položit wardu, tak abyste nejenom viděli přicházejícího junglera, ale abyste i viděli v moment, kdy on se právě dostane na tady tenhle spot, tak abyste přesně prostě věděli, kde se nachází, v jaký čas, takže tady vidíte, že na té první situaci nám se teda podařilo vzít blue buff bez toho, aniž by enemy jungler stačil zareagovat. Pak se vydáme na řeku, kde vezmeme i kraba. Tenhle ten moment, pokud vlastně enemy jungler šel clear, že šel třeba svoje redko, pak ještě jeden camp a pak se vydal na blue buff, tak vlastně dorazí na blůčko, zjistí, že tam není, takže najednou musí se přesouvat úplně na druhou stranu mapy nebo prostě kompletně give upnout nějaký druhý buff. My jsme mezi tím zabili kraba, no a už se vydáváme na druhou stranu mapy, kde teda buď to enemy jungler vzal kraba a pak se vydal třeba pro svoje blůčko, nebo nestačil vzít ani toho kraba, ani váš buff. A v úplně ideální situaci se teda může stát, že vy nejenom, že získáte enemy blue a pak následně i svůj, takže budete mít 3 buffový start, ale ještě dokonce můžete získat i oba dva kraby, pokud enemy jungler jde opravdu ze svého redka na svůj blue a pak teprve chce získávat někde na nějaký další kempy nebo buffy. Protože co já tak sleduju v aktuálním solo queue, tak zvlášť na těch nižších elek, jungleři nejsou schopni moc číst tu hru právě těch lepších hráčů a hodně často, zvlášť takový ti ne až tak silní early game jungleři, chodí prostě furt ty klasický cleary, to znamená zabije si jeden buff, zabije si druhý buff a pak teprve se vydává třeba na řeku, kde samozřejmě dobrý jungler by tohle to mohl přečíst a mohl by jít vlastně ze svého red buffu na váš blue buff, ale v ten moment je to vlastně jenom trade buffu a vy nepřicházíte o žádnou value, takže tom je tady ten jungle pathing vlastně skvělej, že vy máte vlastně dvě možnosti. Buď to získáte úplný maximum, nebo brutální value v podobě 3 buffového startu a nejhorší, co se vám může stát, je, že prostě váš oponent to přečte, půjde taky, prostě udělá to stejný, co vy a prakticky si jenom vytradujete buffy, což ale v moment, kdy vy máte obrovskou šanci, že se tohle nestane, je pro vás prostě hrozně dobrý a získáváte na tom obrovskou value. No pak jsou samozřejmě další situace, které se vám můžou stát a to je, že enemy jungler začíná na té protilehlé straně, to znamená, vy v moment, kdy jdete invade na jeho blůčko, tak se tam s ním potkáte. Tady se buď to může stát, že on vlastně po tom, co zabil svoje blůčko, tak si půjde ještě pro Grompa a vy ho teda nachytáte v moment, kdy začíná dělat Grompa.
Popřípadě pokud jde z buffu rovnou na kraba, tak je možnost, že se s ním potkáte na řece. Tady samozřejmě je důležité si uvědomit, jak silní jste aktuálně vy a jak silný je aktuálně enemy jungler a máte několik možností. Buď to na něho instantně vystartujete a budete se ho snažit zabít, což pokud hrajete něco jako je Graves, což je hrdina, který na levelu 2 prakticky nemá konkurenci, tak můžete velice dobře udělat a v ideálním případě ho samozřejmě zabijete, nebo ho minimálně donutíte třeba vyflashovat pryč, můžete mu vzít toho Grompa, po případě kdyby už jste viděli, že vlastně enemy laneři se na vás stahují, tak ho prostě jenom vyženete z jungle, nahitujete ho třeba tak, aby on si musel backnout, nebo prostě vyforsujete, jak jsem říkal, ten flash a získáte nějakou value, pak se stáhnete, jdete zpátky na řeku a budete pokračovat zase na druhou stranu, kde jelikož vlastně enemy jungler byl forsnutý do toho jít třeba back nebo prostě použít ten flash, tak nebude úplně stíhat si vlastně brát toho kraba a může se stát, že budete mít teda start s dvouma krabama, což vám dává samozřejmě dost bonusových expo a goldů, takže opět vidíte, že z tohohle jungle pathingu získáváte nějaký další value. No a v moment, kdybyste se potkali na řece s enemy junglerem, to znamená oba dva byste si vzali jenom svůj buff a vlastně šli byste rovnou na kraba, tak vy byste vždycky měli být silnější, protože zaprvé máte red buff, což samozřejmě čistě v tomhletom 1v1 duelu je vždycky něco, co dává trošku větší value, zvlášť takhle hodně v early gameu. Takže vy se prostě můžete pokusit enemy junglera z té řeky vyhnat a toho kraba mu prostě vzít. Po případě tam proběhne nějaký smite battle, který samozřejmě buď to vyhrajete nebo ne, tam už trochu záleží na těch mechanikách, jak dobře jste schopni tohleto zahrát. Ale chci tím říct, že to úplně nejhorší, co se vám může stát, je, že se dostanete do situace, kde na řece fightíte 1v1 s enemy junglerem o kraba na řece, což je opravdu ten nejhorší scénář, ale ve většině případů ten scénář pro vás dopadne opravdu dobře, takže tenhle jungle pathing je prostě hrozně stabilní a nemůže se vám stát, že se vám to vyloží nějak pokazí. Je samozřejmě spoustu faktorů, které vy musíte zohlednit, pokud tenhle ten jungle pathing chcete provozovat. První a asi ta nejvíc důležitá je síla vašeho junglera v early game, to znamená na levelu 2 až 3, kde pokud samozřejmě hrajete nějakýho slabýho junglera, tak si tohle úplně nemůžete dovolit. Nicméně fakt bych vám nedoporučoval téhle té metě hrát slabý junglery v early game. Ideální je aktuálně hrát něco jako je Graves, Talia nebo Xin Zhao, i když Talia není úplně hrdina, co by tady ten jungle pathing mohl dělat, protože pro Taliu je to dost nebezpečný, ta si ideálně chce vzít na levelu 2 svýho Scuttlecraba, minimálně teda já to tak dělám a zatím se mi to vždycky vyplácí, takže Talia není třeba úplně ideální případ. Nicméně pokud víte, že váš jungler je silnější nebo minimálně stejně silný jak ten enemy jungler, tak to je samozřejmě první základní stavební kámen toho, abyste tady ten jungle pathing mohli provozovat. No a druhá věc je samozřejmě síla vašich linek. Tady jsme začínali na bot side, to znamená je třeba, aby vaše botlinka i váš midlane byl opět minimálně ve stejně dobré pozici jako ten enemy. To znamená je dobrý prokomunikovat to s týmem. Ideálně předtím, než začnete vlastně hrát, tak napsat týmu, že na levelu 2 chcete jít invade, ať prostě pushují, ať dělají ten pressure. A v moment, kdy teda vy byste se právě potkali s enemy junglerem, tak váš tým by měl být schopný na to zareagovat, protože samozřejmě pokud by to tak nebylo a jak váš midlane, tak i botlane by třeba byli zapušovaní už od levelu 1, od levelu 2, tak bych vám radil třeba radši od tady tohohle upustit, třeba vzít si jenom kraba, pak rotovat zas na druhou stranu, protože v moment, kdybyste byli v ohrožení, že vlastně enemy laneři jsou schopni follow-upovat svýho junglera, a ten by třeba šel z redka a stihnul by to prostě dojít na ten blue buff, tak byste mohli se dostat do problému, mohli byste dostat odchyceno, takže ideálně prostě prokomunikovat a pokud máte slabýho junglera v early game, tak tenhle jungle pathing samozřejmě není úplně pro vás. A tohle je samozřejmě důležitá informace i pro hráče, co nehrají jungle, ale jsou na linkách, kde vy byste právě na tom levelu 2, levelu 3 měli pomoct svýmu junglerovi vlastně tady toho kraba kontestit a to nejenom vlastně na začátku, ale i po celou dobu hry byste trochu měli spolupracovat s váš midlaner, by se trochu měl starat o to, jaký má krab respawn timing a aby se svým junglerem nějak v duo ideálně to kontestili, protože zvlášť na tom vyšším ele samozřejmě ten scuttle crab je
objektiv, který se prostě kontestí a o který se bojuje. To by pro tohle video bylo asi všechno, opravdu jsem tady chtěl rozebrat jenom ten aktuálně nejvíc efektivní jungle pathin, který vy můžete se svým junglerem dělat v solo queue. Pokud se chcete podívat, jak hraju League of Legends, tak se určitě přijďte podívat na můj stream, který najdete dole v popisku videa. Nevím, jestli i na YouTube budou nějaké videa přímo ze hry, to se uvidí, jak jsem říkal, podle toho, jak se mi bude dařit, pokud opravdu stabilně bychom byli schopni nějak tuhletu hru hrát, tak možná začnu zase na YouTube nějaký videa vydávat. Takže díky, že jste sledovali, za mě už to teda bude úplně všechno, zatím se mějte a čau.